Po skončení přímluv všichni usednou a začne zpěv k přípravě darů. Nejprve se připraví oltář neboli stůl páně, který je středem celého slavení Eucharistie. Kněz zůstává na svém místě. Oltář připravuje jáhen za pomoci akolity nebo ministranta. Na oltář se přinese misál, kalich, pokud se kalich nepřipravuje na abaku, korporál, purifikatorium, případně pala. Kalich se postaví po pravé straně oltáře. Vprostřed oltáře se rozloží korporál a k němu se položí pala. Purifikatorium zůstává zatím na kalichu. Pokud není přítomen jáhen, připraví oltář stejným způsobem akolita nebo ministrant. Na oltář se přinese misál. kalich se postaví po pravé straně oltáře. Vprostřed rozloží korporál, rozkládá se jako kniha. Doleva, doprava, nahoru a dolu. Pokud se používá pala, položí se podel korporálu.